zdravím všichni mé diváky u dalšího silvestrovského speciálu a tentokrát pro rok 2019 a na začátku tohoto videa vám ukážu neuvedené záběry z tohoto roku, případně nějaké fotky a na konci si pak ukážu moji pyrotechniku, kterou mám pro tento silvestr. Tak se na to jdeme podívat. Kategorie nebezpečnosti už zmiňovat nebudu, to už jsem to říkal dvakrát. Tak vám dám jenom do popisku odkaz na Wikipedii, kde si můžete přečíst. Každopádně tady už je pyrotechnika v kategorii F3, protože už mě bylo 21. A tak se podíváme, co jsem si koupil a nějak si to popíšeme. Další věc, kterou budu neustále opakovat, tak je, že na Silvestra se obvykle pije alkohol a střílí pyrotechnika. No a ten správný postup je nejdříve odpálit pyrotechniku a až pak začít pít alkohol. Proč v opačném případě může docházet ke zraněním? A pak to vypadá, že samotná pyrotechnika je nebezpečná, každopádně mnohem nebezpečnější je kombinace pyrotechniky s alkoholem. Tak se jdeme do krabice podívat. Jako první tady mám barevné pochodně. Tyto nejsou věkově omezené a jsou tam jenom, abych je vyzkoušel. Pak tady mám krabici Megatron, velké petardy. Ty už jsou v kategorii F3, takže nejsilnější, co si můžu koupit, o 21 let bez průkazu. A takhle vypadá samotná petarda. A nálož je v ní 5 gramů. Pak tady mám dáreček, to budou nějaké stroboskopy nejspíš,
která mě společnost přibalila zadarmo. Pak tady mám zápalné pochodně, které slouží k zapálení pyrotechniky. Takže tady se to zapálí a ono vám to pak dlouho hoří a můžete od toho zapalovat ostatní pyrotechniku. Když budeme hrabat dále, tak tady pak mám kulové pumy od značky Dum Bum, které jsou v každém svém moždíři. Je to Dum Bum Single Shot. A princip kulové pumy je takový, že to je koule s náloží, vypadá podobně jak žárovka, a nejdříve se odpálí nálož, která vymrští kouli z moždíře do vzduchu, a že vzduchu se aktivuje koule, která exploduje a vytvoří velký efekt. A všechny kulové pumy už jsou v F3. A na tohle jsem se těšil nejvíce, a to jsou 5-gramové dumbumky, což jsou nejsilnější petardy, které se dají legálně koupit od věku 21 let bez průkazu odpalovačního hněvostrojů. Tak tady moje pyrotechnika pro Silvestra z roku 2019 do roku 2020. A můžete vidět, že ji není tolik jako kdysi. Každopádně mi ještě zbyly nějaké rakety a římanky z loňska, tak je hodlám použít. Já doufám, že se vám speciál líbil a znovu bych vás chtěl poprosit, pokud máte v úmyslu pít alkohol a střílet pyrotechniku, tak abyste nejdřív vystříleli pyrotechniku a až následně konzumovali alkohol. Je to z toho důvodu, že pod vlivem alkoholu člověk nemá takový racionální úsudek a nemusí pyrotechniku používat správně a může se zranit. A poté bych vám rád popřál hodně štěstí do roku 2020 a ať je aspoň tak dobrý jako rok 2019.